Dobrý den, tak dneska se podíváme znovu na Škodu 100L. Ukázalo se, že vás hodně, opravdu hodně zajímají detaily. Škoda 100L, jak už jsme si řekli, československý automobil ve výrobě od srpna 1969, stal se skutečně vozem, který motorizoval tehdejší Československo. Bylo velmi obvyklé ho potkat na silnicích. A tady ta barva v té béžové, kterého tady vidíme, ta je pro to auto naprosto typická. Stavba modelu mi trvala něco přes 2 roky. Edice vycházela od konce roku 2018 do Vánoc 2020, kdy bylo to auto dokončeno. Tak se do toho pustíme. Jdeme ze předu. Vidíte, že kufr je jako u skutečného auta je uzamčený, má ovládání ze spodu, na spodu pod nárazníkem je tlačítko, které když stisknete, uvolní se zámek a kufr se otevře. Můžeme zaaretovat, skutečně jako u skutečného auta. Jsou tady úžasné detaily, když se podíváte vlastně na ten zámek, když se podíváte nahoru na ten zámek, na tu západku, všecko to funguje jako u skutečného auta. Tady je ten háček na zavěšení druhé podlahy kufru. I tedy, podívejte, i tady ten trn je osazený skutečnou pružinou v kufru. Dále vidíme velmi detailně provedený výrobní štítek. Se omlouvám, ale asi se k němu úplně nedostaneme. Taková kapsička na vodu do ostřikovače, motor stěračů, nádržka na brzdovou kapalinu pro spojku a pro hlavní brzdový válec. Pod dvojitým dnem je potom rezerva. Pumpa. Zvedák. Zvedák tedy v daném případě docela fungující. Samozřejmě nezvedá, ale lze na něm točit aspoň kličkou a vysunout ten trn. Byť samozřejmě nemá ten zvedací mechanismus. No a co vidíme v kufru dál? Hlavní brzdový a spojkový válec s tlakovými hadicemi. Tak, to jsme prozkoumali předek automobilu, takže si zavřeme zase kapotu. Se budu snažit to ovládat tak, abych nemusel rukama. Tak, šup. Pozor. Klap. Zamčeno. Stěrače. Zrcátko. Nastavitelné. Střešní zahrádka. Trojúhelníková okýnka, krásné chromové poklice, chromové nárazníky, zástěrky. Tím už se dostáváme do interiérové části. Interiér vozu velmi kvalitně propracovaný. Když se podíváte na ten interiér, tak kdyby člověk nevěděl, že jde o model, tak by skoro věřil tomu, že to auto je skutečné. Tak. Podíváme se na dveřní výplně, ovládací páčka dveří, no a klička na obsluhu oken. Tady už tedy bohužel ruka obra koloděje musí zasáhnout. Na zadních dveří lze vyklápět popelník. Já myslím, že je to docela vidět. Tak. Lze ovládat pedály. Toto je pedál brzdy, ty se rozsvěcují brzdová světla. A dále jsou tady dobře zpracovány pásy. Vidíte, pásy tam visí. Pásy tady visí. Jo, je to tam vidět, je tam, tady vidíte ty části těch pásů a vidíte tam hasicí přístroj. Za zadním oknem je potom vidět
dobovou lékárničku, kterou lze otevřít. Uber koloděj pro vás lékárničku otevřel. Zkusíme si tedy teď ještě ukázat něco se sedadly. Jak už jsem vám říkal, ty sedadla jsou z velmi kvalitního materiálu, z velmi kvalitní gumy, takže jsou opravdu jak u skutečného auta. Jsou vypérovaná a lze je nastavovat. Zkusíme lůžkovou úpravu. Nedáme, protože sedadla nelze posunovat v podélném směru. Funkční řízení, takže hop. Takže řízení je funkční. Zaklapneme dveře a půjdeme se podívat do motorového prostoru. Srdce každého automobilového fandy zaplesá, motor je srdce stroje. Takže otevřeme kapotu, opět tato tedy není zamčená, ale má úplně stejnou aretaci, jako mělo skutečné auto. Viděli jste, že samo zacvaklo, samo zaskočilo. No a co vidíme motoru. Takže klasický škodovácký filtr vzduchu. Tady nalévací hrdlo motorového oleje, karburátor s takovou tou klasickou páčkou plynu, ventilátor, rozvodový řemen, rozdělovač, alternátor, vodní pumpa, zapalovací cívka, agregát topení se všemi správnými přívody. Tady ta červená věc je měrka oleje, chladič se stylovými dobovými nápisy. Vidíte, že plníme Fridex. Jo? Takže to je motor. Tohle je kompletní motorový prostor. Poháněcí srdce Škody 100L. Vidíte, že velmi dobře propracovaný do všech detailů. Mě ty detaily taky hrozně baví. Třeba se mi hrozně líbí tady ta sponka. Ta sponka, tu si pamatuju jako děcko. Líbí se mi i, jak fungují ty mechanismy, protože fungují úplně přesně, jak fungují na tom autě. Vidíte krásný detail typového označení vozu, který je pěkně prostorově vyvedený. Tak. Jak už jsem říkal, moje auta mají reálné SPZky, takže tentokrát je to tedy auto, který byl u nás v rodině pod tímto číslem. Měli jsme ještě jednu stovku, která teda fungovala potom pod tímto číslem, takže já můžu si vyměňovat značky, můžu si vybrat. A původní značka, kterou dodal výrobce, byla tato. Se přiznám, že tam mi přišla taková docela nějaká. Teď se podíváme na auto z pravé strany. Co je zajímavé, na co bych teda rád upozornil, že výrobce stavebnice dodal akumulátor, baterku, která je skrytá za zadními sedadly. A není to nijak na tom modelu přístupné, přesto ta baterka tam je. V naprosto věrném modelu je tam utopená, navždy skrytá, pokud model nikdo nerozebere. Až do takové propracovanosti ten model šel, byť jakoby vlastně nemusel. Tady na tom pravém blatníku potom vidíme výsuvnou anténu, což byla v dané době velmi luxusní výbava auta, ale my si auto ukážeme ještě z druhé strany, takže uvidíme, že skutečně automobil je vybavený rádiem, což v dané době vůbec, ale vůbec nebyl standard. Potom tady krásný detail otevírání nalévacího hrdla nádrže. Tak, mrknem tam. Je to tam.
tady ty dvířka jako děcka jsme si s tím chodili na dvůr k našemu autu cvakat. Bylo mi 5 let, když jsme si pořídili v rodině první 110 tehdy, 110 L, která se od té stovky v podstatě lišila velmi málo a lišila se vlastně tím, že tady na těch prazích byly chromové lišty. To si myslím, že byl tak jediný rozdíl, protože interiér, tam žádný rozdíl jsem nezaznamenal. Funkční řadici páka. Zde tedy ono rádio, předpokládám, že se nám nepodaří ho naladit. Výdechy, topení. Otevírání kastlíku. Jo. No a zase jako předtím okna nám oknují. Tak, stěrače stírají. Klaxon troubí. Otevírací popelníky. Auto má dodanou elektrickou soustavu, která je napájena 2 baterkami 2AA. Jsou to ty mikrotušky. Dole pod vozem je páčkový spínač, který už se nám podařilo teďka zapnout. No a první, co si můžeme ukázat, šlápneme se na brzdu. Takhle brzdíme. Dál, když se podíváme při otevření dveří, se rozsvítí interiérové světlo. Toto je klaxon. Tady jsou hlavní světlomety. Svítí vpředu, vzadu. Vidíme, že velmi dobře svítí i palubní deska. Jak už jsem říkal, to byl veliký problém je rozsvítit tak, aby byla podsvícená pouze pod přístroji a v tom poli toho tachometru. Ovládací tlačítka osvětlení jsou tady. Hasnem. Jako poslední nám nabízí elektroinstalace zvuk motoru, který si taky předvedeme, který se teda ovládá zase ovládacím tlačítkem nad rádiem. Tak slyšeli jste sami, já si myslím, že ten zvuk je docela věrný, takže nakonec ještě v interiéru se podíváme, jak jsou řešeny koberce. To byl exteriér, no a ještě se podíváme, jak vypadá auto ze spodu. Teď jsme si obrátili auto na bok, takže co zde vidíme? Zadní vlečenou nápravu, která je řešená jako poloosy, které jdou z převodovky. Vidíte sami, tady most topení. Tady teda je plnicí otvor pro baterie, jinak samozřejmě pružiny, tlumiče vevnitř. Tady právě v té bedince je umístěna ta baterka. Velmi krátký výfuk, vlastně jenom tlumič, hnedka za auto, olejovává na motoru. Vidíte, že motor je zakrytovaný takzvanými šusplechy, není z něho ze spodu moc vidět. Ochranný rám motoru, jak si u těch aut vždycky vykládáme. Vidíte, že velmi dobře funguje pérování, přední náprava, tady je nádrž, přední náprava, tady s těmi aktivními prvky, řízení, tady potom, jak jsem říkal, tady je, toto je to tlačítko, toto je to tlačítko ovládání zámku kapoty.
Zase vidíte, jak kvalitně celá náprava, tam tady celé to usazení, jak nám to tady pracuje s tím řízením. Řízení takhle v poloze na bok nepředvedu, protože, ale jo, trošku jo. Takže všechno funguje tak, jak má. Ještě si ukážeme zrcátko vnitřní. Tak. Právě jak jsem tam dával ty ruce, tak jsem ho skřivil. Takže vidíte, zrcátko se taky dá narovnat, seštelovat takzvaně. No a ještě clonky proti oslnění, proti sluníčku. Vidíte, že taky fungují. Sice nejsou úplně dobře udělaný, protože jim chybí ty výřezy na zrcátku. No a tak to už prostě člověk musí tak nějak přetrpět. A ovládat si páčky blinkrů nahoru, šup, dolů, šup, a ovládat si páčky přepínač světel. Vidíte, jako u skutečného auta přepíná k věnci volantu. Dobové příslušenství, kanistr, cestovní kufry. Auto velmi dobře jezdí, neklade žádný odpor. Cestovní kufry, všechny jsou otevíratelné. Dají se dát na střechu, dají se dát do kufru. Takže otevřeme kapotu. Takže najde. Otevřu kapotu. Zaaretuju. Jdem kufr do kufru. Kanistr do kufru. Šup. Zaklapnu. Zbývající dva kufry půjdou na střechu. Do zahrádky. Upevnit kufry na střeše proti pohybu. A sice v příčném směru i v podélném směru. Tak, zbývá vyrazit na cestu. Ahoj.